Dobrý den, vážení a milí přátelé. O pozornost se hlásí nádherný parádníček Keksíček srdíčkový, který má jednak diabolku v hlavičce a přišel do útulku postřelený, měl zlomenou přední tlapičku. Ta tlapička už tam byla nějakou dobu zlomená. Vlastně moc hodný krmič nám popisoval, že byla vykřivená na stranu, pak se to časem, než se kocůrka podařilo odchytit, trošku srovnalo a my jsme zjistili, že tlapička je zlomená a dost možná rozstřelená, stejně tak jako diabolka v hlavičce, tak i ta tlapička mohla být dílem vlastně toho, že po kocůrkovi někdo střílel. A je to úžasný kluk, vyklubal se z něj úžasný parádní chlapeček, nádherný kocůreček, opravdu fešáček, moc mu chutná, my jsme za to moc rádi, velmi rádi, protože to je vždycky důležité, když zvířátko papá a ta tlapička mu začala krásně srůstat. Na rentgenu bylo vidět, že se vlastně, že tlapka srůstá a že pokud bude chodit, že pokud se mu bude dobře chodit ke ksíčkovi, tak nebude potřeba do té tlapičky zasahovat, což by bylo moc fajn a jemu se chodí docela poměrně dobře. Zkoušeli jsme to s paní doktorkou Verunkou a opravdu to bylo dobrý, takže máme z kocůrka velkou radost. Je to úžasný kočičí kluk a já jsem chtěla říct, že opravdu je to krásné zvířátko, které do budoucna si zaslouží nový domov a budeme věřit, že se všechno bude odvíjet dobře, protože stále se může stát, že zkrátka se může cokoliv přihnat u jakékoliv kočičky, ale budeme doufat, že ne. On dokáže vyluxovat mističku během 5 vteřin, co tam dám kapsičku, je neuvěřitelné. Hlavně, ať mu to zůstane ten apetit. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.